Krásný den, vážení diváci, já vás moc rád vítám u dalšího našeho rozhovoru. Tentokrát je s Luckou Doležalovou. Krásné dobré ráno, dobrý den. Dobrý ráno, dobré ráno. My dneska projdeme spoustu věcí, ale možná úplně na úvod, protože vy často pracujete i vlastně i s lidma. Tak vy pracujete, mě to jako zaujalo, že to je jako hvězda naděje, jo. Tak já doufám, že dneska trošku projdeme i něco k vaší práci, ale asi úplně na úvod nejdřív bych se nejspíš asi zeptal, jak se vlastně jako máte, protože dneska jako lidi často popisují, jak je těžká doba a všechno je možné a pak člověk trošku asi pocestuje po světě a zjistí, že my se zase úplně tak špatně nemáme a že je spousta jako jiných situací na světě. Jak se na to díváte? No tak to jste začal úplně dokonale, protože já jsem se před 3 dny vrátila z cesty po Jordánsku, kde jsme s kamarádkami cestovali 10 dní a naprosto přesně jsem si uvědomila, jak miluju Evropu, jak miluju Prahu, jak miluju místo, kde žiju, jak se tady máme neskutečně úžasně a dobře. A jak nám tady nic nechybí a bylo to jako veliký uvědomění. Ta země byla velmi transformační, byla úplně jiná vlastně, než na co jsme tady zvyklí. A byť já jsem zvyklá hodně cestovat, za posledních 5 let jsem jako cestovala opravdu strašně moc a beru to jako obrovské privilegium od svého života, že mi bylo dáno vlastně cestovat po posvátných místech světa. Vlastně na svoje narozeniny 11. září jsem byla v Jeruzalémě, v Izraeli. A pak jsme se přesouvali zase zpátky do Jordánska a přesně tohle to se stalo. Uvědomila jsem si, jak moc dobře se tu máme, jak často naříkáme, jak si stěžujeme a na okolnosti našich životů, ale už jenom to, že nám tady teče pitná voda z kohoutku, že se jí sprchujeme, že jí splachujeme do záchodu, že tak... Tam jsem najednou pochopila, že i ta naše příroda, ta naše krajina, ta její barvitost, ta krása, tak to bylo velký uvědomění pro mě. Zrovna Jordánsko je ale moc krásná země, bych řekl. Je to krásná země, ale vzhledem k tomu, že já jsem hodně citlivá na energie, že hodně vnímám, tak já jsem pořád jako vnímala ten neustálý podprahový konflikt, který tam vlastně mezi těmi zeměmi jako hrozí. A vlastně mi z toho bylo hrozně smutno, protože jsme s naším průvodcem mluvili i o Koránu a o jejich náboženství. A on nám říkal, že v Koránu je vlastně napsáno, že začne válka mezi 2 zeměmi, které odděluje řeka. A že někteří Jordánci si prostě myslí a vzali si za své, že je to řeka Jordán a že se dokonce někteří lidé i modlí za to, aby už ta válka jako byla, aby se ten Korán naplnil a říkal, že vlastně oni musí žít jako tady a teď, protože jsem jim říkala, jak můžete žít s tím vědomím toho, že to tady může vlastně kdykoliv znovu vypuknout a začít. A on říkal, my prostě na tohle nemůžeme myslet. My musíme myslet na to, že dnes je tenhle den, dnes je tady a teď a žijeme ze dne na den. Takže jo, bylo to skvělý, bylo to úžasně poučný, úžasný jídlo. Ale vlastně jsem si uvědomila i tu svobodu obrovskou, kterou máme, že my tady můžeme vlastně veřejně mluvit o politice, o tom jako státním nastavení a to oni tam prostě nemůžou. No. Tak ta svoboda si myslím, že je tady veliká. Jak jste o tom mluvila, mě úplně přišla taková jako zpráva, jako kdybych vnímal, že ta řeka, která rozděluje ty státy, tak vlastně je spíš jako o světech, jako kdyby se to mělo střetnout mezi světy různými ve smyslu jiných životních jako standardů a jiných vůbec životních jako pohledů. Mm-hmm. Jestli to spíš možná nesměřuje, že Korán obecně je vlastně velmi zajímavý a i otevřený z určitého pohledu, tak mě to tak jako spíš jako přijde. Těžko říct, já vlastně nejsem zase tak znalá v těchto věcech,
ale spíše jenom jako vnímám a musím říct, že jsem to tam hodně cítila. Že jsem cítila, že prostě ty vibrace té země jsou opravdu hodně jiné než tady u nás. A když jsme vystoupili zpátky ve Vídni po 12 dnech na letišti, tak jsem jako byla velmi ráda, že jsem zpět. Věřím. Víte, co je zajímavé? Já jsem mnoho let zpátky, já jsem teď nad tím vlastně přemýšlel, jak jste o tom, jak jste mluvila a mohl jsem se na vás dívat, tak jsem přemýšlel, že my jsme se dva potkali, ať se neznáme, tak mnoho let zpátky byla taková nějaká situace a já jsem něco potřeboval, něco si projít. A tak jsem našel jednu takovou paní Doležalovou a nějak na webu jsem si tam na YouTube jsem si tam začal poslouchat nějakou meditaci. To byla vaše. A teď jsem si na to vlastně vzpomněl, že jsem si takhle hezky přes vaši meditaci jako dopomohl v určitou chvíli ve svém životě. Tak nejenom, že za to děkuju, ale vlastně chci jenom navázat na to, jak je to jako vtipné, že člověk něco jako manifestuje, mnohdy ani neví a najednou uběhne pár let a my se tady vidíme. No tak to je úžasné, slyšet. Děkuju. Mám radost. No, možná bych to i jako na to navázal, protože možná i o těch světech, jak jste popisovala to cestování, dává vám to nějaký nový třeba rozměr váš myšlenkový v rámci svojí duchovní cesty, toho, jak to cítíte, vnímáte, život, myslím, celkově? Absolutně. A já považuji cestování po, jak říkám, svatých místech. Já si vybírám hodně spirituální místa. Mě nikdy moc nelákala Dubaj nebo tak podobně. Já miluji Srí Lanku, byla jsem v Peru za šamany. Procestovala jsem se svým bývalým mužem Kambodžu a všechny chrámy v Kambodži. Byla jsem několikrát v Mexiku. Po různých místech, která nabízejí tu spirituální podstatu a ten růst. Takže pro mě je to jeden z velmi důležitých a cenných nástrojů, které využívám ke svému duchovnímu poznání, protože já, když přijdu na nějaké spirituální místo, tak se tam posadím a vlastně dovolím, vlastně když dovolíme se otevřít a dovolíme vstoupit té moudrosti toho místa, otevřeme se a začneme dýchat dechem toho místa, tak najednou ucítíte sílu a volání všech předků té dané země, vlastně pocítíte energii té země. A já si úplně pamatuju, jak jsem seděla na ruinách starých chrámů v Tulumu v Mexiku. Meditovala jsem a přivolal mě takový jeden nádherný rozkvetlý strom, pod který jsem si sedla a teď jsem jenom slyšela tu informaci, tady si sedni a tady si medituj. A ti lidi chodili okolo mě a já jsem tam vlastně ležela na té zemi a děkovala jsem té zemi, děkovala jsem Mexiku za to, že mě přivítalo v bezpečí, že se o mě krásně stará, že jsem se tam vždycky cítila úžasně a meditovala jsem si a tak jsem si přemýšlela, najednou jsem otevřela oči a podívala jsem se a metr a půl ode mě se plazil jako nádherný, zelený, dlouhý, asi 2 metry dlouhý had. A já jsem seděla pod tím rozkvetlým stromem a připadala jsem si úplně požehnaná, úplně, a teď jedna ta část moje, ta hlava říkala, tak teď začni křičet a uteč, protože je tady obrovský had a jenom kousek od tebe a teď ti prostě uštkne a něco se ti stane. A ta druhá část ve mně, to srdce říkalo, sklidni se, on je tady pro tebe, on ti nemůže ublížit, on je úžasný, podívej se na něj. A teď jsme se jako spojili, já jsem tam zůstala, pozorovala jsem ho, pak jsem si ho tak nenápadně natočila, mám ho na svém Instagramu, dá se tam dohledat. A vlastně jsem jako pochopila, jak neuvěřitelně s námi všechno spolupracuje a hraje. A když jsem do Mexika odjížděla, tak jsem si tahala karty, co mě tam jako zajímavého potká. A měla jsem tam, že mě potkají nějací jako strážci ohně a jakože kočky, lvy a tak. A já jsem si to jenom zapsala do deníku, nevěnovala jsem tomu moc pozornosti. A jeden večer, když jsem šla spát u své kamarádky v jejím nádherném domečku, který je obklopený nádhernými mexickými rostlinami,
tak jsem slyšela, že chrastí miska od kočičí granulí. A říkala jsem si, co tam ty kočky v noci dělají prostě, tak jsem se tam šla podívat a začaly mi chodit na zahradu nádherné vačice, které jsou vlastně v Mexiku posvátným zvířetem. A ta Veronika, ta moje kamarádka, která tam žije 13 let, říkala, já jsem je tady nikdy neviděla, nikdy tady nebyla. Ona, oni za tebou začali chodit. A já jsem si jednu tu vačici pojmenovala jako Frida, a protože miluju Fridu Kahlo a přes taky miluju umění. A začala jsem ty vačice krmit každý večer a připravovala jsem jim dobré jídlo. A ona mi vlastně, Veronika, říkala, že vačice jsou v Mexiku strážkyně ohně, protože oni mají takový jako kdyby ohořelý ocas a oni šli k bohům a od bohů přinesli na svém ocasu oheň lidem. Takže to byly až takový jako neuvěřitelný příběhy. Já jsem tam vlastně byla na Velikonoce. Teď jsem tam trávila ty Velikonoce a šla jsem zalívat takovou jako velikou zahradu, kterou tam ta Veronika má. Byl tam takový obrovský kaktus, kterému se tam říká královna noci a on vždycky vykvete takovým velkým květem jenom v noci. Ráno zase odkvete a už není. A ona mi říkala, když budeš mít štěstí, tak možná ti ta královna noci vykvete. A já jsem zrovna před tím odjezdem do toho Mexika, před těmi Velikonocemi měla velkou výstavu svých koláží uměleckých v Brně, která se jmenovala Královna noci. A já jsem šla zalívat tu zahradu a tam byl takový kohoutek na vodu pod takovým velkým kaktusem. A já jsem jako zapomněla na to, že nade mnou je ten velký kaktus a jak jsem sáhla pro ten kohoutek a pustila jsem tu vodu, tak jsem si to hlavou narazila do toho kaktusu a měla jsem úplně zapíchaný trny z toho kaktusu v hlavě. A teď jsem si říkala, tyjo, co s tím budu dělat, snad to není nějaký jedovatý nebo tak. A pak vlastně jsem o tom mluvila s jedním svým kamarádem a mi říká, na Velikonoce se ti tohle stalo? A on říká, to je jasná trnová koruna, to byl prostě Ježíš. A já jsem říká, Ježíš, ty máš pravdu. Tak já jsem měla úplně trnovou korunu zapíchanou z těch bodlin toho kaktusu a když jsem šla potom na pláž, tak na noze vlastně v místě, kde měl Ježíš Kristus přibitý ten hřebík do nohy, tak se mi udělal velký puchýř a já jsem najednou cítila, jak jsem obrovsky jako spojená se vším a jak i v tom Mexiku mě doprovází tohle všechno. A tahle ta znamení a vlastně ty trny z toho kaktusu jsem tahala z hlavy ještě po návratu domů. A já jsem byla v tom Mexiku měsíc, byla jsem tam sama, dopřála jsem si takový čas pro sebe, kdy jsem jenom meditovala, užívala jsem si. A samozřejmě poslední den před mým odjezdem po tom měsíci byl velký úplněk a mě nádherně vykvetl ten nádherný květ na té královně noci. Takže jsem říkala, že už snad nemůžou být větší synchronicity a že snad už nemůžu být víc ve spojení s Ježíšem a s celým tím příběhem. Takže to bylo hodně zajímavé, ale samozřejmě při tom cestování se mi to děje hodně často. A já mám to cestování moc ráda proto, protože mě obohacuje, vyživuje. Já miluju poznávat lidi v těch čtvrtích, kde moc nejsou turisti, kde si můžu povídat, byť pořádně neumím žádný jazyk úplně tak dokonale, tak s místními lidmi a cítit je. Já miluju právě při cestování to cítění toho, jak neuvěřitelně krásný je tenhle svět a čím vším nás může obohatit. Takže to je jako velký nástroj, za který jsem vděčná. Jsem to takovým zatajeným dechem poslouchal, to vyprávění, a normálně jsem si říkal, jestli to fyzické cestování vlastně nedělá to, že člověka dovádí mimo ten jeho mnohdy úzkoprsý pohled na ten svůj vlastní život. Jestli vlastně fyzické cestování těla neznamená plné otvírání vlastně sama sebe sobě samému, jo, jestli to říkám česky jako srozumitelně. Protože jak jste mluvila o těch květech, o těch vůních, o těch zvířatech, úplně jsem si vzpomněl, když jsem vystoupil v Bombaji na letišti a zaujal mě ten, dobře, říkejme tomu vůně, tehdy jsem tomu na první dobrou řekl, že to je strašný smrad. Ale vlastně, když se na to napojuju teď, tak vnímám, jak
jsem najednou porozuměl více životu těch lidí. Porozuměl jsem tomu, co ten život tam znamená a jak moc oni zase jinak vidí celý svět oni, protože prostě jejich život je jiný. A tak vlastně se mi to jako jenom propojuje, že možná to cestování je zajímavé i v tom, aby jsme našli nejenom viděli ty ostatní kultury, ale vlastně našli sebe, jak moc je fajn úplně na první dobrou třeba neposuzovat, nesoudit a tak. Je to třeba něco, co oslovuje i vás, to, co říkám? Mně úplně přijde, že vytahujete přesně to, co jsou moje teďka témata, protože já jsem přesně se vrátila z Jordánska s tím, že takovým hlavním mým poznáním, které jsem si chtěla odvést, je přesně neposuzovat, nesoudit, nehodnotit a jenom přijímat. Protože ve chvíli, kdy vytváříme proti něčemu nebo někomu odpor, vlastně sami v sobě, něco nepřijímáme, něco hodnotíme, máme na něco názor, vlastně tak vytváříme vlastně takový jako protitlak proti tomu životu a pak se člověk může stát i takovým jako odporným vlastně, a protože toho odporu vůči tomu životu a světu už je tolik. A já vlastně pořád ještě se nachytávám, že moje srdce může mít tendenci namísto toho být plné lásky, být plné názorů a hodnocení, a pochopila jsem, že asi nedávno, že život opravdu není černobílý a že všechno se děje tak, jak má, ve správném čase a že jsme vždycky ve správnou chvíli na správném místě s těmi správnými lidmi a že když nevytváříme ten odpor, tak vlastně zmírňujeme procesy, které by zintenzivňovaly v návaznosti na ten náš odpor ještě více takových daných situací, které mohou nastat. A při tom cestování, čím více to, do toho člověk uvolní, a mám někdy pocit, že čím méně to plánujeme, čím méně to řešíme, čím více necháme jenom unášet a dovolíme si ty zázraky a nevytváříme ten odpor proti nikomu a ničemu, tak můžeme svobodně a volně plynout a přijímat. A můj šaman, ke kterému se chodím učit už mnoho let, se kterým jsem byla v Peru, tak on řekl nebo napsal někdy na Instagramu takovou větu, že někdy může člověk procestovat celé Andy a vrátit se a vlastně nestane se nic a někdy tam člověk může jenom vstoupit a může se to hodit mnoho. A já to vnímám tak, že není cestování a cestování, že jsou lidé, kteří toho spoustu viděli a procestovali, mají spoustu fotek ve svých mobilech, slyšeli spoustu informací o historii té země a vlastně všude byli a všechno mají vyfocené a mají to jako takovou sbírku do svého alba. Ale můj pocit je ten a moje zkušenost je ta, že já, když cestuju tímhle způsobem a neotevřu to srdce a nezastavím se na těch místech a nedovolím přesně vstoupit té energii vědomě, kdy vlastně uctím tu zemi, uctím ty lidi, uctím to jídlo, protože na cestách vlastně není ani tak jako nejdůležitější to, co si z té cesty odvezeme, ale co po sobě taky zanecháme. Já vždycky vnímám, že i pro lidi, které potkávám, můžu být něčím důležitá, ať už je to chudý muž bez nohy, kterému jsem koupila snídani, nebo holčička na vozíčku před obchodem v Mexiku, které jsem, mimo to, že jsem jí dala peníze, tak jsem jí prostě třeba postižena, vlastně hladila po tváři a v tom doteku vlastně bylo něco hrozně silného. Nebo lidi na ulici, kterým třeba jenom věnujete úctu skrze pohled, že jimi nepohrdáte, že se hezky usmějete, že vlastně vložíte tu lásku do toho pohledu, tak tam si myslím, že vzniká v tom cestování to pravé obohacení. Pro mě, já samozřejmě nemůžu mluvit za všechny lidi, protože podle mě můžou být ještě lidi, kteří umí využít cestování pro svoji spiritualitu a duchovní růst možná ještě líp než já. Ale pro mě je hrozně důležitý tohle. Není to o tom, abych v té zemi jezdila z místa na místo a rychle všechno stihla, všechno viděla, všechno měla nafocený a na každém místě měla tu fotku. Ale vlastně pro mě je důležitý se zastavit a zeptat se toho místa, toho prostoru, té země, co je tam pro mě ta nabídka a co můžu nabídnout na oplátku já. A to je třeba právě to zastavení se a uctění těch předků.
Je to zajímavé, protože jste mě zase přenesla do chvíle, kdy v Bombaji vystupuju z toho čtyřhvězdičkového hotelu. Ale čtyřhvězdičkového hotelu, předpokládám. Přesně, vy jste fakt cestovatelka, protože jsem chtěl, už jsem nechtěl rozvíjet, že to bylo velmi A vystoupím před 12 dětí ležících s mámou na kartonu před tím hotelem a spících. Mm-hmm. A mám pocit, že tak, jak jste to popisovala, tak vlastně doteď to ve mně rezonuje určitým soucitem, mm-hmm. ale ne tím, co asi mnohdy lidé jako nutně chtějí rychle dělat, že budou všem pomáhat a všechno jako měnit na světě, ale uvědomuju si, že to ve mně zanechalo hlubokou otázku, a co teď uděláš se svým životem ty, jak použiješ tu moudrost, na kterou se díváš, protože ji vidíš, tak jak ji použiješ ty. A mám pocit, že se tam někde potkáváme z toho, co říkáte vy, tak jsem měl takový jako pocit, jestli to nepopisujeme každý jinými slovy, třeba podobnou věc. Mm-hmm, určitě. A pro mě je takový základ lidi nelitovat, protože ta lítost vlastně nás staví do nějaké jako nadřazenosti a povýšenosti, protože máme vlastně pocit, že my to děláme nějak líp a že my bychom to zvládli líp a že my můžeme někoho zachraňovat. A já vlastně čím dál tím víc vnímám, že přijímání těch situací tak, jak je fajn, ale zároveň zase nesmí tam přijít ta lhostejnost. Pro mě, mluvím o sobě, já nevím, jestli to taky je nebo není. Já to, v té fázi poznání jsem teď já třeba za rok budeme spolu si povídat a řeknu to jinak. Ale vlastně zase na druhou stranu já si vždycky říkám, že nesmí tam potom ale vzniknout to, že už jako budu říkat jenom, že všechno je tak, jak má být a už nikomu nepomůžu a budu nechávat všechno. Já si myslím, že je dobré pomáhat v rámci toho, kam můžu pomoci, že absolutně zase nejít do té lhostejnosti, vlastně, což by mohl být takový ten opak té lítosti a snahy zachránit celý svět, tak zase nechávat všechno být. Já se snažím hledat nějakou cestu rovnováhy sama pro sebe a já si myslím, že to máme každý nastavený někde jinde, protože jak jsem cestovala různě i s lidmi, tak já to dělám pocitem. Když cítím, že potřebuji pomoct a můžu, tak to udělám. A někdy prostě cítím, že už sama nemůžu, že sama potřebuju nějaký zdroj energie sama pro sebe, že už nemůžu pomáhat, tak pak tam to potom jako prostě neudělám. A někdo jiný by to tam třeba zase udělal. A právě proto si myslím, že je nás tady tolik a že každý, když uděláme trošku, tak dohromady uděláme hrozně moc. Zároveň se pořád učím přijímat osud nejen svůj, ale i osudy jiných lidí, protože my neznáme celý příběh karmy, toho, co duše potřebuje prožívat na tomhle světě, proč se narodila tak, jak se narodila, proč prožívá to, co prožívá. My vlastně jako nikdy nemůžeme mít reálný úhel pohledu ani na svůj život, ani na cizí, protože my jsme vlastně takovým pro mě seskupením různých inkarnací, příběhů, něco jsme prožili, něco jsme za sebou zanechali. A to všechno jako kdyby navazuje a tvoří se a karmicky se propojuje. Takže já jsem měla jednou takový zážitek, abych dala asi konkrétní případ. Já jsem šla tady v Praze po Vinohradech a potkala jsem ženu, která byla jednoznačně anorektička. Byla strašlivě moc hubená. A já jsem vlastně úplně stála, dívala jsem se na ní a zase přesně tím svým jako lítostivým pohledem a říkala jsem si, bože, tohle je hrozný, jako proč tohle někdo má, proč někdo takhle trpí. A najednou mě jako kdyby něco osvítilo a já jsem slyšela v hlavě, Lucie, vzpomínáš si, že byly nějaké koncentrační tábory, kde byly vyhladovělí lidé, kde prostě bylo lidem ubližováno. A já jsem říkala, no, tak vím, že to tak bylo. A vlastně mi přišla ta informace. Ale někdo to těm lidem dělal a někdo jim to způsoboval. A vlastně mi jako došlo, a ty nikdy nevíš, jestli zrovna třeba duše téhle ženy s tím nemá něco společného a teď se jí něco nevrací a něco si tady neodžívá. Já neříkám, že to tak bylo, já říkám, že mě napadla ta myšlenka nesoudit realitu někoho jiného, protože my nikdy neznáme ten příběh, my známe jenom kousíček, jako jedno pucle, z tisíce prostě. A
z toho jednoho článku my nemůžeme číst celý příběh toho člověka nebo toho života. Ale zároveň, kdyby ta žena přišla a poprosila mě o pomoc a řekla by Lucie, můžeš mi prosím nějak pomoct, já mám tenhle problém a možná je to karmický, potřebuji to vyčistit, tak bych řekla ano. A samozřejmě bych se pokusila to udělat, ale zároveň jako nesoudit a nehodnotit, protože my prostě nevíme. Nevíme. A čím víc si myslíme, že víme a čím víc máme na něco názor a čím víc si myslíme, že naše morálka je už neprůstřelně nastavená, že my už přesně víme, co bychom neudělali a udělali, tak pak přijde ten život a řekne, opravdu, jsi si jistá, pojďme to ukázat. A dá nás do situace, o které jsme tvrdili, že bychom ji nikdy neudělali, že bychom my se takhle nikdy nezachovali a pak zjistíme, že přesně to třeba uděláme a že i tak se musíme přijímat, protože dělat chyby je v pořádku. A že je to vlastně správně. Jako kdyby ten život, myslím to bytí v těle, jako kdyby potřebovalo tu esenci toho tajemství, aby jsme, jak říkáte, nevěděli všechny ty informace, protože ve chvíli, kdyby to bylo všechno určitým způsobem známo, tak bychom asi byli hodně mechaničtí, možná, kdežto takhle nás to, já mám pocit, že nás to jako navádí jako k prožívání toho dobrodružství ze dne na den. Že když víte, že se na spoustu věcí nemůžete spolehnout, tak ono vlastně to silné uvolnění potom nastává v tom, že se těším na to, co se stane. A taky já jsem se, jak jste mluvila, jak jsem si říkal, tajemství, jestli to nemá trošičku, jako když to parafrázovat, že to je tak jemné, ta jemné, takže to, že to takové jako jemné, jemně se to všechno jako line tím životem a pomaličku přicházejí různé zkušenosti z různých úhlů, někdy silnějc, někdy pomalejc, někdy tvrdějc, někdy jemnějc, ale že takhle se ta polívka jako vaří. Tak jsem měl pocit, že to tak jako popisujete hezky. Já v poslední době se určitě hodně učím a zvědomuju si přijetí absolutní zodpovědnosti za svůj život, jako absolutní. To znamená, že když se necítím úplně v daný den úplně dobře, tak se, jako zrovna včera jsem to tak měla, protože jsem se vrátila z té dovolené a teď toho tak jako bylo na mě hodně a všechno se to na mě navalilo a měla jsem pocit, že nic nestíhám, že je to strašně moc. A pak jsem se zastavila a řekla jsem si, Lucie, co ty vždycky říkáš těm lidem? Každý se cítí tak, jak se chce cítit. Takže pokud ty chceš mít pocit, že nestíháš a že toho je moc, tak to tak bude. A já jsem se zastavila a řekla jsem si, že začnu věci zpomalovat tím, že začnu dělat věci vědoměji. Vlastně my zpomalíme čas tím, když nestíháme a potřebujeme získat čas, že vlastně zpomalíme. Přičemž se vlastně zpomalí běh celého toho našeho vesmíru. A uvědomila jsem si, že v určité fázi života jsem potřebovala dramata k tomu, abych měla pocit, že nějakým způsobem žiju. Nebo prostě jsem byla na to drama zvyklá. Já jsem byla vdaná, jsem 3 roky rozvedená a uvědomila jsem si zpětně, že já jsem třeba byla závislá na emočních dramatech se svým mužem a že pro mě bylo těžké z toho vystoupit, protože ta dramata mezi námi a ty emoce byly tak silné, že jsem se nedovedla představit, že vlastně bez toho budu. A myslím si, že, nebo vnímám to tak, že spousta lidí trpí a bolí, něco je bolí vlastně možná jenom proto, že se ještě nezastavili a neuvědomili si, že možná už nepotřebují bolest a utrpení k tomu, aby rostly. Že vlastně my máme nastavené často ten program, že čím víc trpím a čím víc bolavého jsem prožila, tím víc z toho vlastně získám. Že jsme se vlastně naučili jako si obhajovat bolest a utrpení v našich životech tím, že je zatím skrytý nějaký jako spirituální a duchovní růst. Ono to tak určitě je a samozřejmě vždycky nám to přineslo něco dobrého, ale otázkou je, aby si každý sám za sebe položil tu otázku, opravdu ještě potřebuju bolest a utrpení k tomu, abych mohl nebo mohla růst. Nejsou tady pro mě lepší zdroje a nástroje toho, jakým způsobem bych mohla získávat tu moudrost a vlastně učit se z toho života něco dobrého pro sebe. A já jsem se tak vlastně zastavila a zjistila jsem, ano, že vlastně i z toho klidu a z těch meditací v klidu, z toho naladění se, z toho cestování, že vlastně
lepším nástrojem než utrpením pro mě, které jsem jako taky dlouho prožívala. Vlastně pro mě může být získávání té moudrosti a toho poznání z toho cestování. Nebo vlastně taková jako, já jsem, když řeknu tak slovo, vydestilovala úplně až jako nejvíc moudrosti třeba ze svého mateřství. Z toho, že jsem se stala mámou, že jsem vlastně zjistila, že to, že se nebráním jako vztahům, že mi přináší spoustu poznání a vlastně nemusí zatím být vždycky jako utrpení a bolest, že vlastně i z hojnosti, i ze zdraví, i z radosti vlastně my můžeme neuvěřitelně poznávat jako krásu života a moudrých věcí a z knih a z dokumentů a z příběhů lidí, že vlastně někdy to zaujetí sebe samým se v tom utrpení a v té bolesti a v tom, že jedna bolest střídá druhou, my už jsme se třeba nestihli ani zastavit a říct si počkej, potřebuju to ještě, je to vlastně jako potřeba ještě trpět a bolet. A já jsem měla takové jedno silné spojení právě s tím Ježíšem a hodně i v tom Mexiku, jak jsem vyprávěla o té trnové koruně, kdy vlastně on jako kdyby říkal, Lucie, já už jsem trpěl. Já jsem trpěl za vás, za všechny, aby byste trpět nemuseli. A vy už to utrpení jako nepotřebujete. A není to jako potřeba. Já jsem to vzal na sebe a vy už to jako nemusíte. A to, že to máme, že je určitým způsobem nějaké naše jako rozhodnutí. Já vím, že ono je to těžké, když se člověk jako nachází v nějaké těžké situaci, kdy řekne, jo, ty jsi prostě hrozně chytrá, tak si to zkus žít, ten můj život, mně se stalo tohle a tohle, je to velmi bolestivý a jak se s tím mám vyrovnat, ale je to zase o tom, že my neznáme ten příběh té karmy, my nevíme, co jsme kdy v minulosti udělali a já sama nevím, co mě zítra potká v návaznosti na to, jak jsem v minulosti žila nebo jaké příběhy jsem kolem sebe tvořila, ale v tuhle chvíli, kdy je pro mě možné zvolit si radost a úctu k životu a vděčnost na místo utrpení, tak já to volit chci. Samozřejmě ještě někdy padám do těch starých programů, nevědomých programů, že ráno vstanu, otevřu oči a říkám si, zase další den, bude toho na mě moc, jak to všechno zvládnu. A pak mám ale možnost se zastavit a říct si, počkej, pojď si to užívat, jako pojď si uvědomit, že káva, kterou si ráno vypiješ, je rituál, že snídaně, kterou si můžeš připravit, je rituál, že to, že máš co jíst, je požehnání, že prostor, ve kterém žiješ, je vlastně krásný, čistý, že žijeme v míru, tak tahle ta malá uvědomění nám pomáhají se vlastně ukotvit v té radosti a ne v tom utrpení, protože utrpení a bolest mi někdy přijde, že už jsou jako nějaké staré naše programy, které jsou už tak v nás zažité už od dob našich předků, že my už je tak automaticky žijeme, že se nedokážeme někdy ani zastavit a zvědomit si, že už to možná ani není potřeba, že to možná jenom jako opakuju, protože tak žila moje maminka, moje babička a to jsou vlastně takové jako zásadní chvíle, kdy se svými klienty a klientkami zamýšlíme nad tím, jestli už jako nežiju ten život na autopilota, jestli nežiju staré programy, které už jsou dávno přežité a jestli bych si vlastně tu svoji realitu nemohla nastavit ještě trošku jinak. Po malých krůčcích, není to žádná velká změna, která je jako okamžitá a wow, ale vlastně jaké malé kroky dneska můžu udělat pro to, abych se zítra cítila líp a abych se vlastně transformovala a posouvala k vizi svojí budoucnosti, která už opravdu může být bez utrpení a bez bolesti. Je tam ještě to, co říkáte, mě ještě oslovuje jedna otázka. Když jste mluvila o tom duchovním růstu, jo? Jak se díváte na to, kdyby jsem řekl, pojďme opustit i tu myšlenku toho, že bychom potřebovali vůbec nějak růst. Protože já to vnímám taky jako určitou formu sebetlaku, sebemanipulace. Je to jako jiný extrém, jiných extrémů, jo, životních. Jak se na to díváte? Já to vnímám tak, že je to hodně individuální, že si myslím, že každý člověk by měl zavnímat tu svoji touhu. Moje obrovská touha je teď růst, protože vlastně
to sebepoznávání a poznávání vlastně té širokospektrální možnosti růstu je pro mě teď ta výživa, ale zároveň si absolutně dovedu představit, že za pár let budu takhle sedět a řeknu, a najednou já už netoužím po ničem, už jenom být a vlastně ukotvit se v tom bytí a netoužit ani po tom růstu. Takže za mě je to zase o tom, aby každý člověk se sám za sebe zastavil a řekl si, co je ta moje touha. Protože i u mě může nastat ten moment, kdy z té obrovské touhy cestovat a poznávat a tvořit a růst. Najednou budu mít pocit, že se potřebuji zastavit, že potřebuji být na jednom místě, že se potřebuji ukotvit, ale vlastně si myslím, že každý člověk v danou chvíli by si měl naladit, by se měl naladit na to svoje, aby měl by si vlastně nasytit tu svoji vlastní potřebu. Někdy to může být i potřeba trpět. Jo, že někdy to může být potřeba trpět, někdy to může být potřeba drama, mít dramata kolem sebe, že vlastně i drama je určitá forma výživy energetický. Někdo zase může mít velkou touhu poklidu, někdo může mít velkou touhu cestovat, někdo může mít velkou touhu se zastavit a někdo má třeba velkou touhu jenom být. A v tom bytí vlastně je úplně všechno, to je jako to ticho, které někdy po té meditaci obsahuje úplně všechno. Takže podle mě to, co říkáte, je jedna z možností, kterou člověk pro sebe může zvolit a dát si nebo vyživit se jí. Jako, ono to vlastně ani není jako úkol, protože to už by byl zase nějaký úkol, který nás nutí něco dělat. Ale jo, rozumím tomu, co říkáte, ale vlastně nedospěla jsem tam ještě. Možná jsem ještě nedospěla. Ještě možná nejsem natolik dospěla, abych už přestala po něčem pořád toužit, protože moje touhy jsou pořád jako obrovské. Je to, já miluju hraní s těmi slovy, jo, v češtině, protože když jste řekla, nedospěla, tak já v tom ale čtu ne nic spojeno s něčím, že jsem se někam jako fyzicky dovyvinula v nějakém čase, ale vnímám to, došla. Mm-hmm. Jako nedospěla, někam nedošla. To je jenom tak jako mimochodem, že si s tím trošku jako pohrávám a poslouchám velmi bedlivě. Já se chci zeptat, když Lucie se vrátí z cest. Teďka si tady jako vybalila, začala asi prát pořádně. Jo, přesně to jsem včera dělala celý den. Vyspod praček. Tak a pak se teda věnuje něčemu v Praze. Čemu se věnuje? V čem je ta Lucie ve fyzickém těle dobrá, jak ona to vnímá a co vlastně těm lidem pomáhá? No, tak takový těžký vždycky jako mluvit o sobě v nějakých jako... Ale ne, jak je to možné? Tak já vnímám samu sebe, že mojí to, proč mě lidi mají asi rádi a proč se mnou rádi obklopujou, je to, že já si myslím, že jsem velmi jako vnímavý člověk, že jsem otevřená a lidi umím poslouchat. Opravdu poslouchám a mám zájem. Já mám zájem, když už s někým trávím čas a vybírám si velmi dobře, s kým ho budu trávit, protože toho času jako pro mě je to jako největší dar, který můžu člověku dát a to je to, že věnuju těm lidem svůj čas. Já si vybírám nejenom přátelé, nejenom lidi, se kterými se budu vůbec bavit a obklopovat, ne z hlediska toho, že bych byla tak povýšená, ale spíš z toho, že si uvědomuju kvalitu a hodnotu svého času a chci, aby to pro mě bylo příjemné, protože já už nechci trávit čas s lidmi, se kterými mi není dobře nebo nepříjemně a vybírám si i jako s kým budu pracovat, s jakými klienty a klientkami, protože chci vidět opravdu jejich zájem o to, že oni na sobě chtějí pracovat, že oni nepřijdou jenom a neřeknou, Luci, ty mi tady udělí nějaký rituál, začaruj mě, odčaruj mě a udělí něco, abych byla šťastná, ale že jsou opravdu připraveni ti lidé na sobě aktivně pracovat, že já, když jim dám nějaké vlastně úkoly do příštího sezení, tak oni je prostě udělají a zamyslí se nad tím, co nám přijde.
Tak já si myslím, že ta moje vnímavost, otevřenost a poctivost v tom, že já lidi vnímám a myslím si, že jsem člověk, který má rád jako lidi všeobecně a nepohrdám lidmi žádnými ani nejchudšími bezdomovci, ani nepovyšuju lidi, kteří jsou někde jako nade mnou. Já si myslím, že mým velkým plusem životním je, že já mám prostě ráda lidi a že je to takový základ mého ala úspěchu v tom mém životě, kdy se mě lidi ptají a říkají, jak si to Lucie dokázala, že si vlastně dokázala všechno to, co si zvládla, že máš takovou úctu ve společnosti lidí, byť děláš něco, vlastně komunikace s anděly je něco, co je úplně pro spoustu lidí směšný a nepochopitelný a přesto mě jako lidi velmi respektují a váží si mě. Tak já to vnímám tak, že ta poctivost a ta úctivost, kterou nosíte v sobě, ona je navenek jako cítit, tu nezahrajete. A to, že lidi vnímám a že opravdu poslouchám, tak já opravdu odpovídám s rozmyslem, vlastně přemýšlím nad tím, co lidem jak říct. A myslím si, že takovou mojí výhodou a nevýhodou je, spousta lidí to miluje na mě a hodně lidí to na mě nemá rádo, že já říkám lidem pravdu a to, co si myslím a to, co cítím, i když se jim to nelíbí. A ne každý je na tu pravdu připravený, ne každý ji má rád, ne každý chce mít to zrcadlo opravdu tak jako nastavené. A jak říkám, jsou lidi, kteří mě proto mají rádi a asi mě milují a jsou se mnou rádi a vždycky se mnou přijdou rádi pro nějakou radu nebo spíš si tak popovídat. Já ani nechci rozdávat nikomu žádné rady. Já si myslím, že hlavně dávám spíš jenom různé úhly pohledu na danou věc, aby se člověk ještě podíval jinak a někdy něco prostě nechceme vidět a mám to i já. Někdy některé věci prostě nechci vidět, ale když se potom nebojíme se na ně podívat a zamyslet se nad nimi a odhalit si je, tak se můžeme posouvat dál. Takže myslím si, že ta pravdivost a ta moje otevřenost, že já, když už se s lidmi stýkám a o něčem s nimi mluvím, tak nic nezatajuju, nic nezadržuju a vždycky říkám pravdu toho, jak žiju. A nestydím se vlastně za to, že dělám chyby, že se mi někdy něco nepovede, že někdy zareaguju jinak, než bych chtěla. A v tomhle jsem otevřená a upřímná a myslím si, že to dává lidem ten pocit vedle mě potom, že jsou v pořádku, že byť mě pro něco obdivují a mají pocit, že v některých věcech jsem už někde dál, tak zjistí, že vlastně v některých věcech jsem úplně stejně jako oni a že taky jenom rostu, že se taky jenom učím, že taky potřebuju dělat svoje chyby, že prostě to je ten život. A já jsem zrovna teď nedávno mluvila s jednou svojí kamarádkou a říkala jsem jí, že kdybych se v životě vyhnula všem chybám, o kterých jsem věděla, že trošku chybami můžou být a že to asi tak pravděpodobně nějak dopadne, že to bude prostě jako, bych jako chtěla říct to slovo fuck up prostě, protože moje dcera se mě nedávno na to ptala, jako co byl ten největší v tom mém životě. Tak bych vlastně přišla o asi 3/4 zážitků a prožitků ve svém životě. A já mám 18-letou teďka dceru, která když dospívala, tak ona má takový heslo. Ona říká vždycky, tak co, budeme dělat bordel nebo se budeme nudit? A vlastně mě to trošku připomíná ten můj život. Že tak někdy ráno vstanu a říkám si, tak co, Lucie, měla by si už být taková jako uvědomělá, hodná holka, měla by si pak hej, Lucie, budeme dělat bordel nebo se budeme nudit? Nudit se nechci. Takže myslím, že to mají na mě lidi rádi, že neskazím srandu, myslím si, že jsem vtipná, zábavná, ale i upřímná a pravdivá. A čím jsem starší, tím menší potřebu mám jako něco hrát a na něco si hrát, na někoho si hrát, někomu se zalíbit. Vždycky říkám, hlavně se prosím vás nesnažte někam patřit, s někým být někde, někým být, protože to nebude fungovat, vždycky říkám. Hlavně se prosím vás o nic nesnažte, jenom buďte tím, kým jste a ono si to bude přitahovat vlastně vibračně ty lidi kolem vás, kteří k vám patří a budou odcházet ti, kteří už nepatří. Mně to přijde jako kdybyste říkala, já vlastně
ty lidi učím být mistrem svého života. Něco takového mi to přišlo. Já jsem jako velmi ráda, když ke mně lidi chodí pravidelně a můžu s nimi dlouhodobě pracovat, ale mým záměrem není to, aby oni měli ten pocit, že mě potřebují k tomu, aby si řešili svoje situace. Já vnímám, že jsem ten člověk, který učí ty lidi chytat ty ryby, že já jim ryby neprodávám. U mě to vlastně funguje tak, že člověk, když ke mně přijde, a třeba na to většinou mívám 3hodinová sezení, tak přijdou s nějakým záměrem, co chtějí změnit, na čem chtějí pracovat, takže my si nejdřív probereme ten záměr, popovídáme si o tom a já je potom vedu do takového hlubší meditace, rituálu, je to takový souhrn všeho, co jsem se za mnoho let jako naučila, co jsem kde nazbírala, co mi zafungovalo. A vlastně já jim jako pomáhám přijít si na ty odpovědi sami, zároveň, aby přišli na to, co potřebují sami pro sebe právě teď v daném životě udělat, ale aby to také potom šli udělat. Protože já na té cestě můžu pomoct, můžu dát nějaký úhel pohledu, můžu dát nějaké nástroje na to, jak dojít tam, kam ten člověk potřebuje a aby došel k tomu svému záměru. Ale zároveň v tom ty lidi jako trošku nechávám jako kdyby vykoupat. Protože chci, aby se sami naučili, jak se sebou pracovat, aby v tom každodenním životě nepotřebovali pořád nějaké terapeuty, nějaké průvodce, nějaké kartářky, nějaké lidi s kivadlem, ale aby pochopili, že ta moudrost je v nás a že my nepotřebujeme žádné kamínky, žádné náramky, žádné nic, že to všechno v nás je. A když se s tím člověk spojí a napojí se na to, že ta moudrost z toho vychází, A to mě na té mojí práci jako hodně baví. Jak říkám, je spousta lidí, kteří by chtěli přijít a chtěli by slyšet svoji budoucnost, chtěli by vědět, že všechno dobře dopadne, kdy to dobře dopadne, kdy to tak bude a že se to stane. Ale já vždycky říkám, ten potenciál věcí, které se můžou dít a stát, je často obrovský, ale přesto je ještě mnoho malých kroků a činů, které musíme vykonat k tomu, abychom tam došli. A tohle nikomu jako já neusnadňuji a neulehčuju. U mě je ten duchovní a spirituální růst každého člověka, myslím si, jako hodně vydřený a musí na tom sám hodně pracovat. Já nekonám zázraky, ani nejsem vědma, ani věštkyně. Já jsem tady průvodce a předávám ze své esence to, co jsem sama poznala, to, co jsem se naučila. Já nemám nic vyčteno z knih, já jsem nic nestudovala na to, abych mohla něco předávat. Já jsem to prostě žila a to moje vlastně poznání předávám dál toho svého prožitku. No, krása. Mně by se totiž chtělo říct, že to je jako skvělý závěr, ale ještě ne. Ještě mám jednu takovou otázku. Když by se teďka Lucie mohla podělit třeba s diváky, já mám pořád pocit, že se mám zeptat, co teď žijete, nějaký jako hluboký pocit a jestli je z toho nějaký třeba nějaké doporučení, moudrost nebo něco, co se dá jako sdílet s náma všema ostatníma třeba pro další část naší cesty, našeho života. Já teď žiju období, kdy, bych možná řekla, jsem trošku nucená, nebo potřebuju se ukotvit v tématu vděčnosti. Já jsem narozená ve znamení Panny a to je vlastně i o tom, že my Panny jsme na sebe hodně přísné a pořád jako hrozně kritické, prostě každá Panna je neuvěřitelně kritická a jako máme samozřejmě spoustu nádherných vlastností, ale ta kritika a ta panovačnost v nás někdy jako převládá a já, ta moje panovačnost se často projevuje tím, že mám tendenci lidi, obzvlášť svoje blízké, jako svoji dceru třeba nebo když jsem třeba v partnerství, tak já mám tendenci lidi posouvat rychlostí blesku někam, kde ještě nejsou. A je to přesně o tom dovolit lidem, aby dělali chyby, aby si procházeli vlastně tu svoji cestu s tím, že
ještě někdy některé věci nevidí a já už je vidím a vlastně nepředbíhat, nezasahovat víc, než je potřeba, protože já jsem si vždycky říkala, že ona to, že vlastně jsem často dělala to, že jsem lidi manipulovala nenápadně k tomu, aby jako dobře rostly. Já jsem to považovala za vlastně takovou pozitivní manipulaci, protože jsem si říkala, přece nemůžu nikomu ublížit tím, že mu jako tak nenápadně pomůžu, nebo za ně něco udělám, nebo nějakým způsobem je vymaním z nějakých situací, že tam pomůžu víc, že tam víc jako zasáhnu. A pak jsem si na jednom ajavaskovém rituálu, kdy jsem s tou posvátnou ajavaskou jako o tom mluvila, tak ona mi vysvětlovala, já jsem říkala, a však je to jako pozitivní. A ona říká, Lucie, je to pozitivní manipulace a pokud je to manipulace, tak je jedno, jestli je pozitivní nebo negativní, je to manipulace a není to dobře. A tam jsem si vlastně uvědomila, že potřebuju trošku jako stáhnout přesně to, o čem jsem mluvila, ty svoje dobré vlastnosti a to, pro co mě mají lidi rádi. Já mám někdy tendenci to jako přepalovat, pouštět to až jako příliš. Takže se učím přijímat, nechávat proudit a nezasahovat lidem do života svým spirituálně duchovním poznáním, ke kterému už já jsem došla, já ho jako nechci, aby to teď vypadalo, že se cítím jako nějaká úplně jako navýši. Moje spirituální a duchovní poznání je jenom o malinko možná někdy dál než někoho jiného a přesto mi ještě velký kus chybí. Ale přesně je to ta hra toho ega, že já mám někdy jako pocit, že přece já už jako to vím, já už jsem to poznala, tak mám to právo zasahovat a pomáhat těm lidem, ale ona už to není pomoc, ona už je to manipulace a zasahování a to se teďka učím nedělat. A zároveň ukotvování se v té vděčnosti, protože já jsem hodně obklopená spoustou úspěšných lidí, kteří něco velkého pro mě jako dokázali. A já mám pořád tendenci se srovnávat a porovnávat a vlastně ještě nejsem tam, ještě jsem neudělala tohle, ještě jsem nezvládla tohle a tihle už mají tohle a tyhle jsou tam, tak vlastně zastavit se a říct si, počkej, nedělej to, protože to porovnávání vlastně tam nikdy nepřijde to uspokojení z té přítomnosti a z toho, co už je teď a vlastně ta vděčnost za to, že všechno to, co už je teď, je tak, jak je a je to správně. Takže to je teďka moje velká výzva ukotvit se ve vděčnosti a dovolit lidem, ať si jdou svou vlastní cestou, svou vlastní rychlostí a netahat je za tu ruku, protože já už je někdy jako táhnu, chci jim pomoct, ale zároveň už je jako táhnu a oni už mají odřený kolena z toho, protože sami nejsou schopní jít. A já se třeba ani nejsem schopná otočit v té rychlosti a zjistit, že jim třeba škodím nebo ubližuju. Takže to je teďka takový moje velký téma a výzva. Soustředit se hlavně sama na sebe a ne na ostatní a ukotvit se ve vděčnosti za to, co už je a ne za to, co by ještě mohlo být nebo co ještě není. Tak to teď je takové pro mě. Já moc děkuju, protože bylo to moc, z mého pohledu, moc skvělé, tady tenhle ten závěr určitě. Já jsem moc rád, že jste to takhle hezky vyjádřila. Já jsem zvědavý na ty komentáře pod videem, protože já mám pocit, že asi v životě je možná nejdůležitější sdílet jako sám sebe, tak jak jsme, že to je možná to jako velmi cenné. Protože jinak spousta těch slupek, těch rolí, které člověk hraje, tak někdy může zastínit nebo úplně schovat to, co ve skutečnosti opravdu jako jsme. A tak, jak jste to teďka hezky popisovala, tak myslím, že z určitého pohledu to chce velký kus vyzrálosti dokázat o sobě takhle hezky jako promluvit ve všech podobách a ve všech barvách. Tak já za to moc děkuju a já doufám, že diváci dneska s náma prožili tenhle ten hezký zážitek rozhovoru. Děkuji za sledování. Vám moc děkuji za tady ten krásný rozhovor a já přeju to nejkrásnější do života dalšího, co si přejete a co se vám bude dít a třeba někdy zase na viděno. Já bych taky jenom ještě teda ráda poděkovala, protože
A já si vždycky moc vážím toho prostoru, který tady na této televizi dostanu, protože vím, že si jako vybíráte a že je důležitý pro vás tady předávat nějakou kvalitu informací. A já, když jsem se původně dozvěděla, že nebudu dělat rozhovor s Adriánkou, se kterou jsem ho dělala vždycky, tak jsem si říkala, a kde bude moje Adri? A nakonec ty tady byl vy a bylo to úplně skvělý. Byla to hrozně příjemná změna. Jsem moc ráda, že jsem vás takhle jako nacítila, možná ani nepoznala, ale takže taky moc děkuju a snad bude dnešní rozhovor pro někoho něčím přínosem. Ale je to, jak říkáte vy, někdy já vždycky říkám ženám a i mužům, i když těch mužů ke mně nechodí tolik, že vlastně největší naší hodnotou je to, že jsme tím, kým jsme a jenom to, že jsme, vlastně stačí. A že ta naše vibrace už obohacuje, že my někdy nemusíme dělat žádný kašpárky a pískat na píšťalky a poskakovat a poletovat a dělat prostě divadlo, ale že jenom vlastně to, že jsme, někdy prostě stačí, protože ta naše vibrace sama o sobě je jako obohacující. Takže děkuji. No, skvěle. Moc děkuju a já nemůžu nic než souhlasit jenom. Děkujeme. No, všem přejeme krásný den. Mějte se krásně.